Vězdeckém magazínu EquiTV s datem 23. června jsme pro vás přichystali reportáž ze světového poháru v drezuře, který hostil jezdecký areál v Brně na Panské Líše. S kamerou EquiTV jsme se podívali také do Hradištka u Sacké na další díl parkourové série Champions Tour. Jezdecký magazín jako obvykle nabízí také vědomostní kvíz a SMS soutěž o ceny. Pravidelnou televizní 15-minutovku o koních a jezdecích můžete sledovat každý týden, jak v klasickém vysílání, tak přes internet. Podrobnosti najdete na adrese www.jezdeckýmagazín.cz. Těšíme se na viděnou. Sponzory jezdeckého magazínu jsou krmiva Energis, kosmetika pro koně Farnam, Kamír vše pro farmu, Strom, distributor techniky John Deere, zpravodajské portály o koních EquiChannel.cz a Jezdci.cz.